Dankeschön, Frau Sehnalová, Sie haben eine Minute. Děkuji za slovo, vážené kolegyně a kolegové. Nad touto zprávou jsem si často promítla, co mi o svém cestování vlakem říkala má stážistka s těžkým zdravotním postižením, která se pohybuje na elektrickém vozíku. Dovolte mi odcitovat její zkušenosti. Objednávka na přepravu pro mě znamená muset si své aktivity plánovat 24 hodin předem. Žijí na vesnici a tak se nemohu například večer rozhodnout, že ráno pojedu do blízkého města ke svému lékaři. Nemohu si ráno naplánovat večerní návštěvu kina a podobně. I ona by přivítala zkrácení lhůty nutné k objednání přepravy, aby plošiny byly v dobrém stavu, aby byla lepší organizace přepravy vozíčkářů, důkladnější zaškolení zaměstnanců a snadnější přístup k informacím. Na závěr svého dopisu píše, právo svobodně a nezávisle cestovat by mělo být právem každého z nás. S tím vřele souhlasím a děkuji Boguslavovi, že tyto připomínky vzal seriózně v potaz a že podpořil i řadu mých návrhů, například právě na zkrácení doby na objednání asistenčních služeb. Dankeschön, Frau Grapini, Sie haben eine Minute. Mulțumesc, doamna președintă, doamna comisar, dragi colegi. Regulamentul pentru drepturile și obligațiile pasagerilor vine după 10 ani. Era nevoie. Circulația călătorilor pe tren cu mijloc de transport